Čau, ja som David Steele a teď jdu kupovat svý nadupaný auto Audi S6, brácho. Tady v téhle tašce mám 60 euro. 60 euro cash, brácho, cash, 60 euro. To jsem vydělal na pumpe jak pán. Žádný providenty, žádný úvěry, žádný ony leasingy do piče. Já nebudu podporovat darmožráče. Brácho, 60 euro cash. To víš, ako to je. A teď jdem kupovat to auto. Počkaj. Brácho, tak teď jdeš. Historická věc. Tady jdeme ke svému novému autu, které jsem vyplatil tady hoře. V téhle kanceláři. To jenom vidíš. Žádný tatínkový maznáčci. Žádný zlatokopky. Všechno jsem vydělal týhlema rukama. Chápeš, bracho? Tady už mám klíčky od mýho nového fára. Chápeš? Audi. Žádný ony Hyundai Getzy. Žádný Mazdy. Žádný Felicie. Nádherný kraj. Takhle se to tady všechno točí. Takhle se to má. Chápeš? Podívej se. Brácho, takhle si kupujou auta. To není z požičovny. To je kupené. Tady můj brácha Pepa Jurgen to potvrdí. Žádný providenty, brácho. West Coast. Žádný exhibit. Takhle to má být. Brácho, tak takhle to vypadá, když kupuješ nový auto. Chápeš? Můj brat Jurgen ani nechce vystupit z toho auta. Protože to je ono. Protože to auto, to je luxusnější, jak ty obývačce pojebaný. Za 100 korun českých, co si skupil minulý týden. V IKEA, do piče. S6, bratu, S6, protože žádný providenty, žádný, to nevadí, že na tom neumím jazdit, to nevadí, že jsem zvyknutý na Feliciu pojebanou a na takový auta. S6. Michael Gold, nový hračky kupujeme. Přímo z Jihlavy jsme tady. Tady, žádný Michael Gold.